Dobrý, tak čau, tady Tarek je Michal, vítám vás u 43. dílu mojí nekonečné série a jak jste si jistě všimli podle skinu, co mám a podle názvu videa a určitě i tady, tak vidíte, že ve středu, čili to znamená 22. října, vyšel Optify na 1.8, takže jsem samozřejmě okamžitě upgradeoval, takže už budu hrát normálně na 1.8 a To rozhodně nebude náplní našeho dílu, ale je to nějaký jiný, když ta tráva vypadá trošku jinak. Takhle, že to je celkově takový jiný, se mi zdá. Ale to je jedno, ale prostě dnešní díl bychom si chtěl udělat, no, rozhodně si teďka na začátku uděláme enchant, že mám zase 31. level, ale a takovou mimou zprávu, kterou se mi teda už sice ten problém podařilo vyřešit, ale jenom pro vaši informovanost, že jak jsem si upgradeoval na 1.8, jak to bylo ještě předtím, než jsem se šel levelit a když jsem se teda přepnul, no tady jsem teda vstoupil do nedru a šel jsem k tím nedrmetrem cestou, kterou mám ke strongholdu, tak jsem se spawnul nějaký skin, takže jsem musel předělávat portál, spawnulo mě to asi někde o 50 kostek vedle, ale to je jedno. Takže asi, ale nemusíte se bát, ten portál už je opravený, je tam, co byl původně, prostě v tom strongholdu před tím portálem a je to dobrý, takže jinak minulý díle jsme si dělali ten bedrock, tu díru do něj a začíná se mi tady spawnovat netopíři tady v té škvíře, tady lítá jeden a tady jsem před chvilkou viděl druhýho. No a prostě no, co jsem to chtěl říct, když se to těma netopírama zakecal, jo, vezmu si tu knížku, vezmu si novej stack perel, zasním si sluchátka a pustím si stopky. Dobrý. Jinak si se zase nehorázně bugujou. Se zdá, jsou na místě? Jsou na místě, co jste? Psi? Výborně. Tady se mi něco povedlo? Ne, vlastně to je všechno na kamene. A já jsem to chtěl. Já bych měl co jsme dneska mohli dělat. Dneska jsem si chtěl udělat, co jsme mohli udělat. Upgrade. Stavení stájí. Asi všechno, zvětšit farmu. Můžu nic nás tady trošku vytřet z toho, tady farma později, ložnici později, a co jsme dneska mohli dělat? Takže jsme mohli třeba udělat tady tu nedrovat formu, to je vše takový dobrý. A já se musím mrknout, joj, ne, to buglo. Je to někam buglo, jo dobrý. Jo, já vím, co si půjdeme udělat. S 1.8 přišly barevné dveře, takže si zkusíme. No, nebo já je tady nechám, no uvidím. Ale si rozhodně uděláme ten enchant, když už jsme tady. Takže knížku. Ježíš, já jsem zapomněl, že potřebuju napis od 1.8. A nic. A je ta páčka nějaká jiná, jsem zda. Nebyla vždycky taková tmavší ta podstava. Je jsou jiný ty páčky, a to mě nikdo nevykecá, ty páčky jsou jiný. 3 lapis, potřebuji na 30. level, že to máme naštěstí dost. A říkám, dneska to nebude, že to budu objevovat se jenom dílo v 1.8, to už a to už dělalo tutoriály spousta lidí na YouTube, takže já to nebudu zbytečně takhle spamovat ještě. Že udělal něco, co už někdo udělal, to ne. Počkejte knížku. Takže ono jde dát, dobrý. Já to nevidím ty rámečky totiž. Efficiency 4 něco. A mě se líbí telefon. Vezmeme si efficiency a uvidíme, co tam ještě bude. Efficiency 4 na typiko. Ale to se hodí. Efficiency 4. Že to se bude hodit určitě na něco. To je docela dobrý enchant, efficiency 4. Máme. Hej, ta knížka se mi dá akorát navší. Já si připíchnu ten telefon na tu nabíječku. Dobrý, telefon se mi nabíjí. A nic se děje.
Momentík, lidi, mám hovor, takže za chvilku jsem tady. Tak jo, dobrý, jsem zpátky, hovor byl vyřízen a já si teda skočím pro věci. A skočím svoji spa taky. Akorát to vyšlo. Takhle. A jdeme se vyspat. Nahoru. Tady už se ty psi konečně přestanou bugovat. Rany zase mi to nemusím nějak nahoře, jako by sedě. Nemusím to zase jenom zdálo. Kde si tu nedrvat farmu budu chtít udělat, počkej, jak se tady tam odcvaknu. Ne, tady. Výborně. Zrůlku si uklidíme, vezmeme si věci a... Já jsem ji chtěl udělat, tady jsem ji možná udělal... No, nevím, kde si ji udělal. A každopádně budu potřebovat věci na to. No, řeším už. Čili já si připravím nějaké věci, trošku se tady rozhodnu, jak by to, kde byste mi chtěl mít a budu zpátky, tak jo, tak za chvilku. Tak lidi, jsem zpátky, ještě jsem musel jít do nedru těžit tady ten soused, ale to nevím, jak snad my jsme měli mi všechno, ale je to tak velmi primitivní to. Já to nejdůležitější jsem si samozřejmě zapomněl. Chci dělat farmu na nedrvarty a nedrvarty si nevezmu, no výborně. Nedr 30, tak stačí mi to na všechno, ale na většinu by mělo. Ale kam by to fakt úplně primitivní to... Prostě na tom bude tam pomalu nejdelší postavit ten přístřešek zase proto. A já bych si možná chtěl udělat někde tady. Tady v těch místech, kde se tady to odkopal, tady ten kousíček a... Já bych to tady před tím jezírkem. Tady jsem o tom udělal odbočku. A jo, to uděláme tady. A já to budu chtít mít dlouhý osm. A když budu chtít tady mít cestu, jak je široká cesta? 1, 2, 3, 4. Takže tady od toho 1, 2, 3, 4. Čiže teprve tady, aby to bylo. Ach, to zase zničí miliardu boku. Ale to říkám. A tu hlínu chci. Čiže odkopnu to tady odsud. Tady takhle a tady odsud. Počkejte, potřebuji hlínu zrovna to tady malinko. Takhle. A je to máme, takže takhle to odkopnu tady zhruba odsud. Má ještě o jeden blok, čili takhle a takhle to odkopnu. Dobré, rychlovka. Tady s tím určitě. Dobrý. Tak jo. A tady. Osm. Když odkopnu malinko víc, tak to vůbec vadit nebude. Ono se to určitě bude hodit to místo tady. Počkej, tady to je takový meditační bod, to jsem chtěl, aby byl střed. Tady ta hlína. Tak to musíme zarovnat ještě, no, máme se tak trávy, no. Počkejte, od toho 8, že jo. Od hlíny, že to je. A když bude střed, že to je 1, 2. Počkejte. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8. Souhlasí to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Souhlasí, výborně. Čili tady odsaď to musíme odkopnout teďkon. Čili já se to navedu takhle a budu tady odsaď jakoby. A jestli měl přehled jak daleko. Musíme to tady odkopnout. A jestli se trefíme. A přesně, výborně. A nedrvarty se mi fakt budou hodit potom na pojišny. S tím potom taky budu chtít vyhrát, už mám takový plán na ty pojišny. No a ty trávy prostě, no a zřejmě ty textury takový jiný v té 1.8. Jo a tady od toho to samý. Takhle, a teďka je to... Přesně zase. Ne? Nebo jo? Po jedno, kousíček. Dobrý. Tak to zarovnáme, tady to odkopneme ještě. A tady to budu chtít. A tady takhle. Čili tady budou ty dispenzery takhle nakladený, čili... Čekejte, jedno mimo, čili to je... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jo. Čekejte, kolik tady bys bylo? 1, 2, 3, 4,
5. Kdybych se přidal 2, teď budou 3. A tady taky 3, čili 2 odkopneme a dáme je na druhou stranu. Jsem nedomyslel malinko, ale to nevadí. Když tady přidáme 2, tak tady budou zbývat 3 a dáme taky, já to chci nějak podrobit. Dobře mi, takže... Já ještě musím odkopnout. Ne, já musím řadu posunout, ne. Takže teď šli tady takhle, tady si označíme, že to musíme být sem. A tady to můžeme odkopnout. Dobrý. A je tady, jako se to vlastně zapojuje. Dám redstone na to. Tak to nebude fungovat. Počkejte, já jsem teďka ještě to i podložím hlínou. Zkusíme to zapojit, tak by to mělo teoreticky fungovat takhle. Já myslím, že říkám, si říkám úplnou kravinu, ale teoreticky to takhle mělo fungovat. Ukažte, když tady takhle dám páčku. Mám páčku? Mám páčku. Výborně. A výborně funguje to. Páčku si vezmu zpátky. A ten tady můžu nechat, takže myslím, že naklademe vodu do každého dispenseru. A mělo by to být přesně. Přesně jsem si ty kyblíky počítal a... Buď to někde chybí, nebo jsem si ho jeden přepočítal. Je? Čekejte. Je? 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 Je, takže jsem se ho jeden přepočítal, to nevadí. Kajka, tady takhle povedeme řádku dřeva. A jak to mám? Jo, takhle, dobře, pochopil jsem. Dřevo. I to dřevo má takovou jinou texturu v tom inventáři, mně připadá. Počkejte, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Což je tady. Tady u toho bloku, čili tady ty poslední dva odkopneme. A tak, to je dobrý. Jak to mám? Jo, takhle. Jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tady teďka stičíme takhle sloup. Břízovej. Říkám břízovej sloup, čili to bude. 1, 2. Zatím takhle, časem se samozřejmě může přidat víc pater. Zatím to bude takhle. Počkejte, a teďka takhle. 1. Poslední sloup a za chvilku je zase noc, ne? Jo, už zapadá sluníčko. Já se jenom ještě něco mrknu. Dobrý. Přivedeme redstone. O, ne, redstone jsem mohla, možná mohl víc pod zemí, ale to je jedno už. Takhle. Já to udělám takhle, takhle odkopu, tady si dáme páčku na to. Tak teďka nevím, jestli nějaký bug nebo... Jo, teď se to vyplo. Ne? Nevyplo? Počkejte. Ale já mám asi bug, že? Jo. Ne, nechápu, jak to je? Proč se to zapnul jenom jeden? Je, mě možná nevystačí signál, jasně. Proto tady mám tady to. To si mi počítal pomalečku, je to nevystačí. Hej, bug. Mně se nějak pomalu generuje voda. Koukám, že ten Optifine na 1.8 to není zas takový dobrý. Já vím, že když se podáte sem, tak tady jsou bubliny, čili voda výborně dotýká. A když to vypnu... Jo, zase tady voda není. A to jsou prostě bugy. Ne, jeden kybík, že jsem se ještě udělal takovej sběrací kanál. Vidíte na to prostě, to je prostě bug. To je bug, který já už neřeším. Prostě tady voda tady už není, čili tady teďka můžeme... Tyvá, ta voda mě tady sere. A když se takhle budu muset pokaždé něco ničit, tak to ta zlatá 1.7. Počkejte, tady to vlastně nefunguje, čili tady to se tady takto odkopu. A nahradíme to sousendem. A nechci odkopnout tady to. Tady to odkopneme do řiti, dost moc. A to nikdy neodhadnu, jak moc musím tu myč podržet.
Dobrý. Já jsem zase odkopnul něco, co jsem nechtěl. Kašu na ty díry, zadu nám to, až to budu mít odkopaný. Jo, s tím se hezky hraje. A i hudba nás začíná pěkná hra, takže to je dobrý. Tady mám prostě bugy. Jo, to fakt docela jedna sedmička, jestli to takhle bude furt, to nespraví se to. A... Teďka to nahradíme tímhle. Tak doufám, že ty bugy, že to je třeba jenom dneska. Takže se to potom vyspraví. Mělo by to být přesně. Vlastně to nevíte přesně, protože... Ne, víte to přesně, já to vlastně počítám, 8x8. Výborně. Jo, se to nějak propadne, nezdá se mi to. Se do toho propadnu, počkej, já to schválně vrtneme v pětkou. Tak pojď. Propadnu se do toho. Když to je pomalý. Nebo se nedá. Tak a tady to. A to mě nevíde, ale. A to vůbec nevadí. Já doufám, že to v 1.8 neopravil a že to nemusí být, jo. Nedru tady ta farma, že to může být i takhle na mladí světě. A, dobrý. Ty jo, trošku jsem si se mohl přijít. Počkejte. Skoro nemám. No tak se tady tak k ním uděláme takhle jenom linii dřeva, čili zkouši tě budu chtít takhle jeden řádek, čili to bude takhle. Tady to můžu vyplnit tímhle tím dřevem. Dobečka, že se sklo jeden dobrý, prostě to i tady. Sklo jeden řádek a došlo mě dřeva. Takhle, sklo bude tady a tady to samý. No víš, tady by teoreticky to sklo být nemusel ani. Tady to vlastně může být v pohodě. Tady to může být celý zastavěný. Koukám, že to ani světlo nepotřebuje, ten nedrvár, to je dobrý. Já mám perly, pane bože, já teď ani nevyskočím. Pojď. Ty má vedle. No konečně. Hraju, jak kdyby se neměl už pár dívů Ender Farmu. Já si fakt na ty barvy nemůžu zvyknout, že někdo může v podstatě portnout kamkoliv to dole. OK. Tak se možná mohu jedno posunout. Je to tady vystačí ten signál vlastně. Dobrý, dobrý. No, nebudu to posouvat, kašlu na to. Já jsem viděl smrkový dřevo. A jo, to bude dobrý, tady pak osvítíme tam ten kopec a bude to tady takhle tenhle ten okruh osvícený, takže to bude dobrý. Tak. Tím bych se vlastně nechal takhle, se ještě skočím. Hezky drefil jsem se. Se ještě skočím proto, jak se to jmenuje. A jo, sklo. Za sklo si skočil, jsem se nemohl na ten název. Uklidíme věci, střechu dodělám za kamerou. To už jsme jednou střechu dělali a myslím, že to vlastně zábavně není stavět střechu. Zvláště, když se každou chvíli překliknu, čeká lína. Kam dávám trávu? Nebo tady se někdo kam dávám trávu? Tady není. A já ji zatím naskládám sem. Jako skoro 300 kg trávy, co vlastně budu dělat, počkejte. Redstone, šup. Šup. Vodu. Ale teď jsou tady dva, počkejte, jeden si můžu nechat. Co ještě? Ještě něco, jo to sklo jsem chtěl, kurňa. Jo, ale to mám vlastně doma. Teda doufám, že tam nějaký sklo mám. Snad jo, snad mě ještě něco zbylo. Prosím, že mě ještě něco zbylo.
Tady to není poušť. Já skoro nahoře, výborně. A zbylo, takže se vezmeme tady to a to. Je, já jsem tak rád, že už při tom Optifine je vidět to sklo v tom inventáři, že pokud si to někdo pamatujete, což určitě jo, že to bylo ještě v minulém díle, jsem měl 1.7, tak prostě to sklo nebylo vůbec vidět v tom inventáři. To říkal jsem vůbec dnešní datum? Jestli ne, tak dneska máme pátek 24. října, půl třetí odpoledne, takže jak mimochodem dneska vyšel díl, kde jsem byl objevovat Stronghold. Kde jsem byl objevovat Stronghold? Ne objevovat, prozkoumávat. Objevování vyšlo včera, ve čtvrtek vyšlo objevování. Dneska vyšel průzkum Strongholdu. Možná skočím uklidit to sklo, vyspat už se nestojí za to, čili já tu... A máme nahráno 20 minut. 20 minut tady mám na stopkách, takže... Si možná myslím, že je pomaličku to čas i skončí. Přece jenom dneska to taky nebylo nic závažného, já jsem nečekal, je to dneska bude hodinový díl. Hodinový díl teďka vychází z Republic of Autor, stavba. Takže... Já myslím, že bychom se tady mohli ty torčky osvítit to tady, co? A ještě uděláme, ať to není tolik krátký to video. To jsou ty otočky. Tohle si vezmu a mám nějaký tyčky, prosím. Mám. A zase máme nějaký točky do zásoby. Počkejte, tady to uklidím. To nepotřebuju. A uklidím mi ten půl stacku torček. Uklidíme, dáme je takhle mezi uhlí. A je to dobrý. A osvítíme to. Je, ona vlastně končí noc, co? Že to neuvidím moc, jak to osvítit. A nějak to se naskládám, ještě trošku tady vidět ta tma. No a nějak odhadnu to tady. Dobrý. Se můžu hodit torč. Se můžu hodit torč a je to. No případně ještě. A jak ty mraky stmavly, ne? Co se děje, proč to smavlo? Fakt to smavlo. A vždycky, když vejdu tady na tu šedou blbost. Se můžu. Se můžu. Se můžu. Jako třeba časem nahradíme Ghoststone, skočím se do výpalovny, jestli ještě něco mám. Ta bytka vypálený už. A protože tam ještě mám z toho opuštěného dolu, jsem byl rozkoumávat. Někde v tom 41. díle, myslím. Ne, nemám. Já už jsem to asi uklidil. Kolik mám uhlí? To tu už nic není. Hodně ne. To se to všechno spálilo. To jenom tady i to. To mě neříkejte. No a mám staka půl bloku uhlí, takže krát 9, to je hodně. Takže s uhlím nemám zase takový problémy. Čiže já se vyportu nějak na věž. Pět dolů. Kousíček a byl jsem dole. Z toho by se potom trefoval hůř. A pojď nahoru. A to stačí. Aspoň něco. Jednu peru to se bavíme, je to pič. Je, proč mám 28. Vlastně jsem si dělal enchant za 30. No, to jedno. No nic se dělá, já to teda pro dnešek ukončím. Doufám, že se vám tady to video snad líbilo. Postavili jsme si teda tamhle ten tu nedrvat farmu, takže máme další úkol z našeho úkolničku splněný a rozhodně v příštím díle už tam povede k tomu cesta a bude to zastřešený. A uděláme nějakou čelní zeď s dveřma zase. No a Bůh ti nějak, aby to vypadalo podobně jako tam naše sugarcane farma, takže nějak podobně, aby to vypadalo, aby to se vadilo, že vlastně tam přístřešek pro enchanting a výpalovnu je podobný. Teďka ta sugarcane farma a teďka přibude tamhle to, takže vidíte, že tady mám takový už osobitý styl, smrkový břízový dřevo, všechno vlastně z toho tady je postavený ještě. Rozhodno. A to je jedno už. Jak všechno tady je. No a tak prostě... No. No nic, tak já už to teda pro dnešek ukončím. Viděl jsem taky, že to tady roste normálně v normální světě, že to není opravený v 1.8, takže to je v pohodě a
Říkám, to tam pro dnešek ukončím a zase někdy. Ahoj!